Takže čau a vítejte u třetího kurzu historické mluvnice, kde se dnes podíváme na hláskové změny, ke kterým došlo ve 14. až 16. století a které už v podstatě odpovídají současné češtině nebo podobě současné češtiny. Samozřejmě ne na 100%, ale do velké míry. Jedna technická poznámka. Pouštěl jsem si teď první dva díly, abych věděl, na co mám navazovat, a zjistil jsem, že neustále motám souhlásky a samohlásky. Víte, jak to je, když máte dvě podobně znějící slova označující podobné jevy, tak má člověk tendenci je zaměňovat jako staré dobré efektivní a efektivní, nebo Antarktida a Atlantida. Takže od teď budu zásadně používat termíny, tedy vokály místo samohlásek a konzonanty místo souhlásek. Tam už se nespletu. A jako obvykle radši se dívejte s obrazem, jinak se ve všech těch hláskách často neexistujících rychle ztratíte. A jak jsem říkal v minulých dílech, tak ve 14. století, nebo ještě dříve, už došlo k většině změn týkajících se konzonantů, jo, jako byla, že jo, ta palatalizace velar nebo metateze liquid. Dále už taky z češtiny zmizely jery, došlo ke kontrakci a čeština se výrazně oddělila od ostatních slovanských jazyků, jo, ve kterých k těmto změnám docházelo buď jinak, nebo k ním nedocházelo vůbec. A od 14. století dál už se tedy měnily spíš vokály. No. A zároveň i v důsledku společenské situace začalo docházet k tomu, že se k některým změnám docházelo pouze v některých částech našeho území. No. Oficiální čeština samozřejmě odpovídala tomu, jak se mluvilo a psalo v Praze, ale jiné části země si prostě dál mluvily po svém. No. A tak začala vznikat nářečí češtiny. Takže pokud sami nějakým dialektem mluvíte, nebo ho aspoň znáte třeba od prarodičů, tak dneska byste měli zjistit aspoň částečně, jak k některým nářečním rozdílům došlo. A budu zase potřebovat, abyste už uměli teda ty jevy, o kterých jsem mluvil v prvních dvou dílech, protože nemůžu každý jev popisovat po každé znova až od praslovanštiny. A začneme teda lehce a historicky tím, že se zbavíme posledního vokálu, který existoval tehdy ve staré češtině, ale neexistuje dnes. A to je ten takzvaný jať. A minule jsme si říkali, že v pračeštině nejdřív vlastně frekvence užívání jať ještě vzrostla, protože se v něj za určitých okolností proměnily nosovky, že jo, an. A ve 14. století se ale začalo jať systematicky ztrácet. Pokud šlo o krátké jať, jo, protože že jo, jať jako každý vokál má dlouhou i krátkou variantu, tak to krátké se to zkrátka zmizelo. Jo, aspoň pokud mu předcházel nějaký konzonant. Takže slova jako já nevím, ciena, nebo řieka, nebo desiet, se změnily na cena, řeka a deset. Zároveň ale víme, že v češtině se dodnes používá grafem, tedy písmenko E s háčkem. A taky doufám víme, že tomuhle písmenku neodpovídá žádný zvuk. Že ho sice používáme jako v abecedě, ale neexistuje žádný zvuk E s háčkem. Jo, a to je prostě proto, že jať nebylo nahrazeno pouhým E ve všech případech. Protože pokud před jať předcházela jedna z hlásek, které vyslovujeme pomocí rtů, takzvané labiály, tedy M, B, P, V, tak v těchto případech se jať sice změnilo na E, to jo, jenže ještě před ní přibyla hláska J, jo, jako Jarda. Takže když dneska máme napsané město, tedy M, E s háčkem, S, T, O, tak si píšeme E s háčkem, což je stejný znak, kterým se značilo to původní jať, ale nevyslovujeme už původní praslovanské jať, že jo, nějaké to A, ale vyslovujeme to jako je, tedy město, běhat, pět. No a pokud předcházeli krátkému jať, jedna z hlásek D, T, N, těm říkáme alveoláry, tak opět jať sice zaniklo, nebo teda nezaniklo, změnilo se v obyčejné E, ale hlásky D, T, N se jeho vlivem změkčily na D, T, N. Takže opět, pokud máme slova jako dělat nebo tělo, tak v nich není žádný zvuk E s háčkem. Tam je normální E, jako v jakémkoliv jiném českém slově, za to ale vyslovujeme změkčeně ty předcházející alveoláry. Tedy slovo tělo nehláskujeme jako T, E s háčkem, L, O, nýbrž jako T, E, L, O.
Takže ve všech českých slovech, ve kterých píšeme e záčkem, ve skutečnosti vyslovujeme obyčejné e. Mění se akorát jeho okolí. Buď teda měkčí ty hlásky do tn, nebo ho vyslovujeme z j. No, případně ň, že jo. Když máte mě, jako m, e záčkem. A někdo říká m, j, e, ale myslím, že většina z nás říká m, ň, e, mně. Tak. A tohle je teda v případech, kdy předchází nějaká souhláska labiální, kterou tvoříme rty. Takže písmenko e s háčkem, které dodnes používáme, je prostě pozůstatek zaniklého zvuku, toho vokálu jať. A tohle mimochodem, jako, já myslím, že vám to asi jasné, že neexistuje písmenko e s háčkem, ale, nebo písmenko existuje, ale neexistuje takový zvuk. Ale myslím, že dodnes je kolem toho zmatek, prostě ne každý si to uvědomuje. S tím byl dokonce problém, nevím, jestli to byla maturita nebo přijímačky, ale v nějakém takovém testu bylo v zadání slovo právě s pozůstatkem jať, dejme tomu běžet, a žáci měli říct, kolik to slovo obsahuje hlásek, a oficiální správná odpověď byla 5. Jo. Jenže ve skutečnosti jich je 6, protože to vyslovujeme jako b, j, e, ž, e, t. Takže tady s tím mají očividně problém i někteří profíci. A tohle všechno se týkalo teda pouze krátkého jať. Jo? Ale dlouhé jať se změnilo zase trošku jinak. Nejdřív, na krátkou dobu, jenom zhruba na 100 let, na dvojhlásku je, jako i, e. Ale ta se zase relativně rychle, už teda v 15. století, proměnila prostě na dlouhé i. Jo? Takže původní slovo zajec, kde bylo dlouhé jať, se změnilo nejdřív krátce na zajíjec, na jec, a následně na novočeské zajíc. A tady vidíte, jako když jsem řekl to zajec, nejdřív zjať a potom zajíc, jako IE, tak tam není pořádný rozdíl, ale opět to je dané tím, že já prostě nevím, jak se vyslovovalo to zaniklé jať. Že jo? Tak. Ale zkrátka zajíc, tam to dlouhé I pochází z dlouhého jať. Tak a tady si zase můžeme udělat nějaké krátké cvičení, myslím. A já jsem se snažil najít nějaké slovní spojení, na kterém to bude co nejlépe ukázat, ale nakonec jsem teda vybral biblický výraz, protože z té doby se těžko hledá něco, co není z Bible, že jo? A tedy vzal jsem tvar čiješ je spasení. Opět máte to na obrazovce. Tedy dneska bychom řekli kalich díků vzdání. A tedy u toho tvaru vidíte, že jsme v tom stavu, kdy už dlouhé jať se změnilo na dvojhlásku je, ale krátké jať ještě nezmizelo. A protože v prvním slově mu předchází š, tedy ani labiála, ani alveolára, tak jať se prostě změní na e. Z toho nám vyjde čieše, spaseně. A teďka už nám zbývá z těch bývalých jať, nám zbývá akorát ta dvojhláska je, no, která vznikla z dlouhého jať. A ta se změní v obou slovech na dlouhé e. A opět, tady po té změně už máme pěkný novočeský tvar číše spasení. Jo. A tohle je stav typický třeba pro literaturu z doby husitské. Jo. Tu číše spasení jsem vzal z jednoho díla Tomáše Štítného ze Štítného. A určitě jste někdy slyšeli jméno Petr Chelčický. Jo. A jeho dílo, že dodnes píšeme Sieť věry pravé. Jo. I v tomhle názvu máme ještě zachovanou tu změnu dlouhého jať na dvojhlásku je. Protože že jo, sieť víry bychom dneska četli jako síť víry pravé. A tak si můžeme ještě alespoň jednou zajít až do praslovanštiny a zopakovat si i nějaké jevy z minulých dílů. A tohle bude teda moje rekonstrukce, nemám je vzatu z žádné knížky, takže mě opravte, pokud jsem udělal nějakou chybu. Protože občas ty změny nejdou vysvětlit systémově. Občas k nějaké změně došlo jen tak. Ale tedy opět se dívejte prosím na obrazovku, jak držíte krok, protože budu vydávat hodně zaniklých zvuků. A každopádně v praslovanštině teda předpokládám tvar dietan, kde první teda samohláska je jať a druhá je nosové e, jakože an. A k čemu tady došlo? To dlouhé jať se změnilo na dvojhlásku je. A koncová nosovka an, to jsme probírali právě minule, se nejdřív změnila na přehlasované a. Tedy a. Takže ten tvar zněl něco jako dieta. A přehlasované a se změnilo na krátké jať. Už ještě předtím. V minulém díle.
A tím se dostáváme zhruba do 14. století ke tvaru dietia. A tu dvojhlásku je první, ta se změní na dlouhé i. A krátké jať, protože mu předchází alveolára t, tak se změní na normální e. Zároveň ale změkčí tu předchozí samohlásku t na ť. A tak se tedy postupem z času z praslovanského dietan stalo novočeské dítě. No. A nezapomínejte, neexistuje žádná hláska s háčkem. No. Ale že na konci slova dítě vyslovujeme ť a e. Tak. Takže tohle se nám stalo z jať. Tím jsme se zbavili posledního zaniklého vokálu. A tak se ještě můžeme podívat na jednu další změnu, ke které docházelo v průběhu 14. až 16. století. A tady předpokládám, že o tom už slyšeli i někteří z vás, kteří jako nestudují češtinu. Protože to je taková zajímavost, kterou myslím občas používají i učitelé na středních školách jako nějaké oživení výuky. A jedná se teda o zánik dlouhého O. Protože současná spisovná čeština už dlouhé O nemá. Existuje pouze v přejatých slovech. Vagón, balón, gól, já nevím, co, kde ještě. A, nebo teda v nějakých dialektech, ale o těch nemluvím. A co se s tím teda stalo s dlouhým O? Protože ještě opět ve 14. století máme doložené tvary jako boh, dom nebo kóň. A všechna dlouhá O se nejprve změnila na dvojhlásku UO. UO. Ale jak už jsem vysvětloval minule, tak čeština a slovanské jazyky obecně jako nemají dvojhlásky v lásce. Takže se slovo bůh, dům nebo kůň do 16. století tato slova se změnila na dlouhé U. A dneska teda říkáme bůh, dům nebo kůň. No. A tady přichází ta učitelsky vděčná a zapamatovatelná část výkladu, totiž kde se vzalo v českém písmu to U s kroužkem. No, protože tiskaři v 16. století, sice když mluvili, tak vyslovovali už místo UO prostě dlouhé U. A jelikož to byli nejspíš konzervativci, tak v textech stále ještě zapisovali UO. A nakonec ho posunuli nad to U. Takže ten kroužek, který píšeme nad U, není původně diakritické znaménko, ale jenom pozůstatek toho vokálu O, který se tam na 100 let usídlil v češtině. Ale pak zase zmizel. To máte, myslím, další materiál, se kterým se můžete případně chlubit na párty. A u toho boha, nebo koně, to je jedno, ještě můžeme zůstat, protože i tady máme slovo, které i v současné češtině, že mění kořen při skloňování. Protože je bůh, ale bez boha. A k bohu, že jo, a tak dál. A zase proč? Protože původní první pád zněl boh s dlouhým o. A druhý pád byl boha s krátkým o. A v prvním pádě se tedy kořen změnil. Nejprve na bůh a pak na bůh. Ale ve druhém i v jiných pádech zůstal stejný. Protože krátké o v češtině se neměnilo prostě. To tam zůstalo. Ha? A tenhle přechodný stav opět máme jako pěkně zaznamenaný u toho zmíněného Tomáše Štítného. Ze Štítného. Který měl problémy se štítnou žlázou. A on píše, svět nedrží boha a bůh drží svět. Takže v téhle větě, o souvětí, z počátku 14. století, už tedy zaniklo dlouhé O, ale ještě se nezměnilo na dlouhé U. A opět bych měl říct, jako u toho E s háčkem, že jo, U s čárkou a kroužkem očividně nejsou dvě různé hlásky. Pouze se zapisují jinou grafikou v závislosti na původu slova. Ale opět tohle vás napadlo samotné. No. Takže zánik jať a dlouhého O jsou takové relativně zajímavé změny. Jejichž pozůstatek lze sledovat i teda v současné češtině při skloňování nejčastěji. Ale i v jiných změnách. Ale ostatní změny, ke kterým došlo, jsou spíš už mechanické. A jejich následky si dají pozorovat už maximálně v těch dialektech. A tady se na mě nezlobte, ale já jsem na dialekty chyběl a mám v nich totální zmatek, takže nebudu nikdy vědět, o který dialekt se jedná. A v první řadě tady půjde o takzvanou disimilaci, tedy jakoby odlišení, změnu některých konzonantů, pokud vedle sebe stály dva, které se vedle sebe špatně vyslovovaly. Jo, nějak se těmi změnami k tomu prostě došlo, že se vedle sebe objevily dva konzonanty, které prostě se těžko vyslovovaly. Třeba pár šč. Jo. Ten se změnil na št, tedy tu disimilací.
Takže třeba původně bylo slovo šťastný, ale to se změnilo na dnešní šťastný. Ale zase máme to zachované jako v jazyce, že jo? Možná znáte fotbalového trenéra Zdeňka Šťastného. I když u něj si nejsem jistý, jestli to jméno nevzniklo z jiného kořene, to je jedno. Jo? A zanikaly třeba páry čr, změnily se na tř. Protože čř se fakt skoro nedá vyslovit. Jo? Takže třeba ze slova čřešně, týhle se vidí, tak jsem si plivnul, ale fakt se to blbě vyslovuje, takže ze slova třešně se staly třešně. Ale ve slovenštině a možná i v některých moravských dialektech se říká dodnes, že čerešně. Takže vidíte, že tam taky měli problém s tím párem čř, ale místo, aby měnili č na t, jo, č na t, tak mezi ty dvě problémové hlásky vrazili e. Takže čerešně už se vyslovuje lépe než čřešně. Ale v češtině hold se to změnilo na třešně. Tak, to tady se týká třeba, že orgánu zvaného střevo, které ve staré češtině bylo črževo a v současné slovenštině se neříká střevo, ale čerevo. Takže opět stejný problém, jiné řešení v závislosti na prostoru, ve kterém se vyskytujeme. A pokud jde o dialekty, tak bych měl ještě zmínit změnu, ke které taky docházelo v průběhu 14. až 16. století. A sice změnu stejnoslabičného aj na ej. Tedy tam, kde dneska máme ve stejné slabice ej, bylo dřív skoro vždycky aj. V rozkazovacím dej mi to, bývalo daj mi to. A vejce, bývalo vajce. A opět vidíte, že k téhle změně nedošlo všude. Nedošlo k ní ve slovenštině. A jsem si skoro jistý, že vajce se říká i v některých dialektech. I když nevím, ve kterých. Pokud říkáte vajce, napište mi, odkud jste. On zkrátka na internetech jsou sice československé slovníky, ale žádný slovník dialektů jsem nenašel online a do knihovny stále ještě nemůžu. A na závěr bych chtěl ještě něco málo říct o některých systémových změnách, které se projevují pouze v obecné nebo hovorové češtině, ale zároveň je pro ně historické opodstatnění. Že v 15. století docházelo k takzvanému úžení dlouhého E na dlouhé I. Takže ze slovesa řeci se stalo říci a z vaječka se stalo vajíčko. A tohle se ve spisovném jazyce uchytilo pouze po měkkých konzonantách. No, jenže mluvčí zkrátka tíhle k tomu úžit i ostatní dlouhá E. A tak nám dnes panuje takové schizma mezi spisovnou a mluvenou češtinou. Protože pokud jde o dlouhé E po obojetných souhláskách, tak se stále víc toleruje jeho úžení na I. Jo. Myslím, že málo kdo už dneska říká mléko, létat, kamének. Jo. Nevím jistě, jak je to posuzované podle aktuálních pravidel, ale já se snažím třeba psát tak, jak mluvím, takže i v odborných textech prostě píšu mlíko, lítat, kamínek. Jo. Když mi to pak nějaký korektor opraví, tak se nehádám, nebráním, ale prostě mi to už přijde přirozenější. Ale já nedovedu si představit, že někdo, komu není přes 80 let, říká, že děti sbírali v Chorvatsku na pláži kamenky. A pokud, tak podle mě je to spíš výsledek nějakého dialektu, než spisovné mluvy. No, zkrátka, tak to už mě přijde hyperkorektní, jako přehnaně spisovné. Na druhou stranu, pokud jde o slovo, nebo o slova, ve kterých následuje E po tvrdé souhlásce, tak tamto úžení, myslím, už většinu z nás asi praští do uší. Vezměte si větu, musím odníst odpadky. Já bych to teda řekl úplně klidně. Navíc ještě s protetickým V, teda musím odníst odpadky. Ale to je proto, že jsem vyrůstal v Litomyšli, kde se tohle hodně říká. Ale přesto to nějakým jazykovým citem chápu jako prostě očividně hovorový nebo nespisovný tvar. Odníst. Hádám ale, že v budoucnu se bude stále víc tolerovat úžení po obojetných souhláskách. No. Takže tohle je všechno. Myslím, že jsem projel většinu těch důležitých změn. Neříkal jsem všechny. No. Třeba měli jsme víc typů L, ty se taky ztratily. Nepokryl jsem zdaleka všechno, ale myslím, že to nejdůležitější a nejzajímavější. Jo. Hlavně teda ty věci, které se potom hodí buď na vysvětlování kamarádům v hospodě či kavárně, anebo pro pochopení toho, proč i v současné češtině občas se mění samohlásky v kořenech slov. Takže tak. A znáte to, like, comment, sdílejte, komentujte, už jsem říkal, na Patreonu nás podpořte, trička se můžete koupit s mravenečníkem a
Dan říkal Instagram, že založil. Takže už jsme nejenom na Facebooku, ale i na Instagramu. Ale mě osobně tam nikdo nedostane.